Navrhujeme, aby byla vláda doplněna novými lidmi. Na nohy mi dali ty okovy, že když jsme mydlili pendrkem, tak jsem měl pouta na rukou. Nech odpadne, čo je kolísavé. Nech odpadne, čo je oportunistické. Jsem o tom přesvědčen. Jako občan, jako komunista. Když to podepíšeš, půjdeš zítra domů. Když to nepodepíšeš, čeká tě špadát. Lisabonská smlouva zvýší demokratický deficit, zhorší postavení naší země. Ve prospěch lidu této země budeme schvalovat i třeba s komunisty. Před 2 lety jsme slavili velké vítězství a probudili jsme v lidech naději. Umělý smích, falešné sliby a potom nějaká ta vábnička pro voliče. Člověk je tak naivní, že nějak očekává, že všecko se hned zlepší.